na moje reakci. No, moje reakce na to je úplně, jakože líbí se mi. Jak to jako je zpracovaný, jako celý ten race, že to je hlavně na drezuře, takže jakoby docela i dobrý, ale jednu chmurku to tam má, jako docela. A to jakoby jak chtějí dát asi 8 setů, jako vím, že to budou občas, jako půlka bude za Star Queen, jak jinak, ale jak chtějí půlku setů dát do jednoho ani ne měsíce, to prostě nejde. Už jenom na třeba ty 3 sety na Halloween bylo jako docela záhul a to nebyl měsíc, podle mě jako, nebo to byl měsíc, no ale úplně ne takovej. Takže podle mě jako nevím, ale pet je docela dobrý a jinak jako úplně super. Takže jo, takže se uvidíme někdy jindy a zatím ahoj.